A ty říkat Megatron si dáme pojistku, než? Prosím, to je signál. Budeme patrně tím paní tuším. No tak, pojď tomu jen na centru. Jo, tak jako taky se víc, protože mi to možná. S tím právě ten překáží se celou to jako právě přestupnou k tomu té skorovací oblasti. Jak se s tím poradí? Všechno nedělíme. To byla velmi dobrá reakce, protože už se mu vyhnul. To je potles. Velmi dobře, velmi dobře. Za každý zloucový díl, který je v tomto chrámu, jsou 3 body, to znamená celkem 6 bodů za sloncové díly. K tomu další 12 bodů za ten rámek, který je nad nimi, 18 bodů za tento chrám. Já si myslím, že i tohle je za potlesk, protože Kareča Klava úspěšně vyřešil problém s tím mechanismem. Nezasekává se mu puk. Ten stavební prvek se mu nezaseknul v tom mechanismu, takže alespoň zatím uhrál 3 body. Uvidíme, jak bude mít další. Další výsledky žádné nebudou, protože právě teď doběhl časový limit. Takže velký potlesk.